já pak... teda stát nebudu. No, já tady stojím, že budu, až mě dívá. Čus, ahoj! Juro, pořádně to drž. Je. Nazdar. No jo. Nazdar.
Thank you.
Chodí strašně moc lidí na jeho. To mám říkat já. Aleši, máš hovno na pleši. Ať ho na pleši. Chci to pleši, ty ho oddat. Já na pleši. Pojďte do chlapci, hodím to pod hodinu. Ne, co? On potřebuje na 3 hodiny. Tady už je to sdělávaš pokladu. Jaraj, doboj. Do pochadu? Ano. Jdete jak Lemry, no, on chtěl by to. To je vidět, no. Vůbec jich neposlíšejte, to jsou žádáváci. Pojď rá, já tě chci slyšet, vole, Lemry důli. To bude falešný vůbec. Jo, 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 ne, teď jdu stáčku, teď jdu stáčku. Já se potom dojdu. Chudá, kdo s tím jen si hlavě. Uprachlat hlavu. Co tam děláš? My jsme šli desátí, ale. Jaro! Jaro, co tam děláš zase, ty už šel, ne? Ty dáš prdel, he, Žando? Máš ty roj. Tak nemohu. No, tak vidíš, tak mohu. Dar. Yeah,
Давай, давай. Давай, давай.